Wiedersehen. Jsme z Otradova a má ještě 3 sourozence. A vážil 4,060 kg a měřil 53. Tatínek opravdu nebyl a byla jsem tady s Pavlíkem od pondělka. No a jinak jako dobrý, no. No tak já myslím, že je dobře. Jsem rád, že jsi narodil tak brzo. Už jsme tady vlastně od včerejška a čekáme, kdy to bude. Tomáruška Válková měří 50 cm a váží 3 kg. Pojedeme s ní do Jeníkova a má doma jednoho sourozence. Holčičku, Lidušku. Střelby bylo včera na Silvestra víc, než bylo zdrávo, tak jsme dneska startovali lahví šampaňského. Předpokládá špatně, teď budu pokračovat do školy Kusovka, kde budu předávat ceny. Potom se budu na chvíli ohřát a potom na 5. hodinu poběžím do klášterních zahrad. To už 32. ročník novoročního běhu. Účastní se 90 běžců, je to druhá nejvyšší účast. Pouze o 3 běžce víc jsme měli před 3 lety. Tak běží tady samozřejmě vojce. Několika vítězství Miloš Kratochvíl, je tady nejlepší závodník z loňského roku Lukáš Dula, to je chodec. Běží tady můj syn Jakub Zajíc, mistr republiky na 50 km chůze. A samozřejmě máme tady i kvalitní ženy. Je tady Anička Krátká, Rozená Báčová, Denisa Kozáková a další. Takže kvalitních běžců je tady celá řada, samozřejmě účastní se taky množství rekreačních, účastní se také ti, kteří přijdou pouze na ten novoroční běh, si to zkusit a doufám, že tady se ukáží i na dalších akcích našeho krbu. Tak nejstarším účastníkem nejenom dnes, ale na většině našich akcí už je tradičně Jirka Soukup z Hradce, je to ročník 1927, takže běžec skutečně už letitý, kvalitní, ve svých věkových kategoriích je to vlastně i mistr Evropy, mistr světa, veteránský, takže to je náš takový skutečně už talisman, dalo by se říct, našich běhů. Takže se těšíme, až doběhne on do cíle. Pánové, jak se vám dneska běželo? Nejdřív vítěz a pak to budeme postupně za sebou. No, běželo se dobře. Bylo to zvědět docela svižně a kopanice klouzala nahoru. Mě špatně, než opět nový rok zase. Je se vás bude náročnej. Až do rána. No, běželo se hezky, no, až na tu kopanici, tam mě dali kuci. Kopeček. To je. Dobrý. Slekalo začátek po tom sněhu, ale mě nevadil ten volnej začátek, že byl po rovině, pak do kopce, super, a z kopce už se nějak běželo, ale nešlo to. Takže
nástroj je připravený na barokní hudbu od Handla, speciální hudba k ohňostroji. Je připravený zhruba 2000 kg pyrotechnických výrobků, které obsahují řádově 500 gramů pyrotechnických složí. A ohňostroj je odpalovaný dálkově z centrálního pultu. Takže příprava ohňostroje zabere tak 3 dny práce na dílně, tady ve 4 lidech řádově 4 hodiny a ohňostroj samotný je připraven v délce trvání 11 minut. Vážení a milí spoluobčané, děti, mládeži, dovolte mi, abych jménem vedení města Chrudim vás všechny přivítal v našich klášterních zahradách, které samozřejmě v tuto chvíli nemají šanci prokázat a ukázat se v plné kráse a nádheře, které bezesporu toto území má prostor a čas jaro, léto. Vážení milí spoluobčané, jsme na počátku roku 2011. Určitě všichni od tohoto roku máme řadu osobních i profesních očekávání. Bezesporu každý z nás si nějaké novoroční předsevzetí vzal za své, ke kterému bude směřovat letošní rok. Ne, jinak to je i v našem případě, v případě nového vedení, nového zastupitelstva města Chrudimě. A bezesporu všichni chceme sloužit pro naše město tak, abychom spokojenost z života v našem městě mohli deklarovat, abychom se nenechali rozhodit nějakými kverulanty nebo věčnými nespokojenci a abychom si dokázali vážit toho, že naše Chrudim je naše, je to náš domov, je to naše místo pro život a já, když dovolíte, bych vám všem chtěl jménem vedení města Chrudimě, jménem svým popřát do nového roku hodně optimismu, hodně zdraví, hodně spokojenosti a hodně patřičné patriotické hrdosti na naše královské věné město Chrudim. Tedy hodně toho, co v křesťanském světě funguje, leta letoucí, ona 3 krásná slova, nech vás provázejí životem v roce 2011. Víra, naděje a láska. Prožijeme tedy letošní rok, nejenom ve víře lepší rok, nejenom v naději, že se nám podaří zvládnout všechna složitá období a údobí roku 2011, ale chovejme se k sobě jako přátelé v lásce, v míru. A to, že novoroční polibky možná vám ještě teď na rtech neoschly, budiš vzpomínka na novoroční nebo nosivé srovskounosti, onu lásku jste si projevili vzájemným polívky. Takže ještě jednou hodně, hodně zdaru do roku 2011.
Naše hlídky nemuseli řešit žádný vážnější incident. Prvního proběhla taky v pořádku, nebylo tady žádné oznámení, takže hlídky nemuseli řešit žádné přestupkové jednání.